Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček, moje jméno je Honza Březina, zdravím vás tentokrát z Lofot, vidíte trošku netradiční studio, které improvizujeme v Moskánes. A protože tady poslední týden fotíme úžasné věci na Lofotech a protože pořád dostávám otázky k ProRAW formátu, tak jsem se rozhodl, že vám udělám takové krátké video, kde vám jednak vysvětlím, co ten formát umí, a zároveň si v praxi ukážeme tady na iPhoneu 13 Pro Max, co dokážeme z takto uložených fotografií dostat. RAW formát je vlastně syrový záznam, který pořídí snímač a místo toho, aby ho telefon nebo fotoaparát zpracoval do podoby výsledné fotografie, ta se typicky ukládá v JPEGu nebo v HEIFu, tak je uložen ten syrový záznam, je to poměrně velký soubor, a vlastně vy jakožto uživatelé dostáváte možnost si ho zpracovat tak, jak chcete. A to je strašně důležité, protože ne, že by telefony a fotoaparáty neuměly zpracovat vaše fotografie, přiznejme si to, pravděpodobně to umějí líp než vy nebo já, protože za tím zpracováním jsou desítky let výzkumu, dělají na tom ty nejchytřejší lidi na téhletý planetě, kdo jiný než třeba Apple, nebo Canon, nebo Sony, nebo Fuji by si měli mít možnost dovolit zaplatit tyhle ty super lidi. Ale ten zásadní problém je, že ta úprava, kterou dělá ten fotoaparát nebo kterou dělá ten mobil, je obecná. To zařízení netuší, co z té fotky chcete dostat, netuší, co na té scéně vidíte. S umělou inteligencí se to možná za pár let nebo pár desítek let změní, ale zatím jsme pořád v situaci, kdy když fotíte za dobrých světelných podmínek takovou běžnou scénu, tak to ta automatika udělá skvěle a vůbec nemá smysl o RAW formátu uvažovat. V okamžiku, kdy jsou nějak atypické světelné podmínky nebo vy chcete dosáhnout nějakého atypického výsledku, tak ten RAW formát může dávat smysl. A v případě iPhoneu Apple udělal něco, čemu říká ProRAW formát, což je taková zvláštní kombinace toho, že se uloží ta syrová data, ale zároveň se tam uloží spousta doplňkových informací, které umožňují lépe zpracovat ten výsledek. Protože ten iPhone dneska nefotí jenom tu fotku samotnou, ale fotí i nějakou hloubkovou mapu a ukládá si spoustu informací z ostatních senzorů. Takže pokud se rozhodnete fotit v ProRAW formátu, tak musíte jít do nastavení, tady si najdete fotoaparát a když si tady najdete formáty, tak si zapnete formát Apple ProRAW. Standardně to funguje tak, že když spustíte systémovou aplikaci fotoaparát, tak ten ProRAW formát není aktivní a vy si ho musíte aktivovat tím, že na něj vpravo nahoře kliknete. To je udělané proto, abyste zbytečně do toho RAW formátu nefotili, protože ty fotky by byly zbytečně velké a vy si ten ProRAW formát zapnete jenom v okamžiku, kdy ho reálně využijete, kdy ta scéna dává smysl. A mám tady několik ukázek, já vám budu ukazovat to zpracování v mé oblíbené aplikaci Snapseed, která má tu obrovskou výhodu, že umí hezky zobrazovat, co s tím děláte a za mě je velice přehledná. A první z takových typických situací je scéna, kde je vysoký kontrast a ten fotoaparát si s tím neví rady. V tomhle případě vyfoceno samozřejmě iPhonem 13 Pro Max. A já si tady kliknu na zpracování a teď zpracovávám RAW formát, což znamená nastavuji, jakým způsobem se z té syrové fotografie vyrobí ten výsledek. A tady vidíte ty funkce, které tady jsou. A můžeme takhle mezi nimi swipováním nahoru dolů přepínat, začneme u expozice, řekneme, chceme fotku světlejší a vidíte, kolik informací v té fotografii je. Na rozdíl od úprav JPEGu jde zatím pořád o nedestruktivní úpravy. Posunu se dál, světla, to jsou ty nejsvětlejší tóny, takže já tady vracím ty detaily tady v té části toho exponovaného mraku, podívejte. A zase objevuje se mi kresba, kterou jsem neviděl, protože z toho 8bitového okna, které se dá uložit do JPEGu, získávám data z nějakých 12 nebo 14 bitů. Stíny, voilà, a podívejte se, kolik informace v tom RAW formátu bylo a ona jenom nebyla vidět. Takže teď jsem si tady vytáhnul ten terén. Takže jsme si krásně vytáhli detaily ve stínech. Máme tady strukturu, což znamená prokreslení. Podívejte, jak na těch mracích je to úžasně vidět. Sytost barev, můžeme udělat omalovánky nebo naopak ubrat. Já to nechám skoro neutrálně. Teplota, to je velmi důležité, to je vyvážení bílé barvy. To, čemu se u fotoaparátů říká white balance, a já si můžu vybrat, jaký tón chci, čistě subjektivně, emočně si vyberu. A případně tady tonalita, což znamená zelené nebo růžové odstíny. A teď, když se podíváme na tu fotku předtím a potom, tak vidíte ten obrovský rozdíl. Takže první typická ukázka scény s vysokým kontrastem. Já vám ukážu ještě jednu, kde ten kontrast bude ještě vyšší. Je to takhle východ slunce, focený skoro v 10 odpoledne. Jsme holt za polárním kruhem. A tady, když se podíváme do vyvolání RAW formátu, tak zase takhle je to syrové, tak jak to vypadlo z toho čipu. A já si můžu stáhnout světla a získat zpátky kresbu. Já ještě trošku stáhnu tu expozici. Tak. A teď zase na druhou stranu prokreslit stíny. Kontrast v pohodě, struktura taky dobrý, sytost barev. Jsem spokojený, teplota, udělám to trošilinku teplejší. A zase, ta fotka byla vyfocená takto, vypadá to jako nezachránitelný přepál a díky tomu, že jsem fotil do RAW formátu, tak jsem si vytáhnul informace, které v tom souboru byly uloženy, jenom nebyly vidět. A třetí ukázka, takový ad absurdum příklad, protože iPhone dokáže vyfotit i polární záři v noci z ruky, přátelé. Tak tohle je fotka, která byla vyfocená iPhonem včera v 11 večer na pláži z ruky. A dívejte se se mnou. Vytáhnu expozici, světla, stíny a podívejte se, kolik tam té kresby je. Trošku zvednu kontrast, aby byla příjemně vidět. Struktura, sytost barev necháme tak, jak je. A teplotou si můžeme doladit polárku tak, jak se nám líbí. Ona je po každé trošku jiná, takže zase je to spíše čistě subjektivní záležitost. A z takovýchto dát jsme dostali tenhle ten výsledek díky ProRAW formátu. Prosím vás, pokud teď zrovna máte pocit, že byste všechno měli fotit do ProRAW formátu a že vaše fotky budou dramaticky lepší, není to tak. Pouze v těch konkrétních případech, situací, kdy ta scéna je hodně kontrastní, kdy fotíte v protisvětle, nebo kdy chcete dosáhnout nějakého výsledku, který je atypický, který ta automatika nemůže uhodnout, pak má ten ProRAW formát smysl. Jinak v 95% případů běžného denního focení tohle to nepotřebujete, ale za mě je určitě dobře vědět, že tahle možnost tady je, a pro konkrétní snímky dává smysl. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů pod video. A pokud vás zajímá, co jsme tady nafotili na Lofotech, tak slibuju, že brzy budu dělat livestream. Konec konců vám dlužím ještě jeden z Namíbie, takže teď to bude velká smršť. A pokud máte rádi to, co dělám, staňte se členy mého YouTube klubu. Odkaz je dole pod videem, podpořte moji tvorbu. A já se budu příště těšit na shledanou. Mějte se. Ahoj.